Tío. Tak načti to píše vnikající připojení, spustit. Jste v přímém přenosu. Takže už můžu do hry. To jsem tam přenastavil na těch 5000. Jak říkal. A uvidíme, jak to pojede teď. A když by ti to nejalo, tak musíš zavřít prostě ty okna v tom YouTube. Já jsem ten Chrome zavřel. Já jsem to pustil přes mobil. OK. Takže. Vybereme zakázečku. Akorát jsme ještě mohli upravit to zpoždění. To neupravíš. To zůstane takhle. Protože i to YouTube, vlastně to studio, tak má nějaký zpoždění. To je takhle nastavený. Nevím proč, ale to tak. Žádej se kouknu k sobě na to zpoždění, kde to bylo. No. Jo, kde to bylo, kurva. Zvuk, obraz. Jo, a tady třeba to zpoždění vysílání prostě jako nemám zakliklý a stejně tam mám prostě jako z toho zpoždění, že jo. Takže prostě YouTube komená. No je, že jsem si tam všiml, že tam bylo nastavených nějakých 12 sekund čehosi zpoždění. Jo, to jsem se nevšiml. No nevím kde přesně. Ty ale stejně se ti to škube, to je divný, ale. Něco tam musí běžet, co ti to žere. Co ti to prostě jako žere, no. Buď něco na pozadí, co strašně žere procesor nebo něco a... Se to furt trhá, jo? Jo. Hele, teď to ještě vypni to a zapni znovu ten TeamViewer, já se ještě zkusím na něco podívat. Já mám TeamViewer. Procesor je na 78%. Obezko, grafika je na doraz. Co se tady dívám, a jak tam nic na pozadí podle mě není. Zapněme ještě ten, zapni se ten TeamViewer, já se dělám ještě na něco kouknu. Něco v tom OBSku. No, heslo je 6-2. No já potřebuji i to tvoje IDčko, že jo? To je furt stejný. Fakt? 833-513-004. Okej. To se nemění, heslo se mění. Jo, takhle. Takže jaký bylo to heslo? 62 E 7 E a Q. Jo, já jsem chtěl tohle skvěta. OBS máš tu. Mm-hmm.